Já jsem nehrál Waterside Village asi tak týždeň, vole, úplně mi chybí, vole. To... Víš, protože víš, jak to je, Larko, my jsme ji tam hráli v gamingu, takže... si na ní zvykli. Je zaměřen, znič objekt. My je naučíme aj tu. Hej. Tam šel 3 S skrz tu bednu, vole, budu stále ještě skrz se roz... Ještě bych zase rozhrál, mám VHčku. Tu máš dva, za zlatým na 9C a hezko napravo. Jak to žral? Já jsem se opadne vysal. Plantujte, nekecíte. A jo, no jo. Máš na Bčku někde? No, já nevím. Bomba umístěna. Tu nikdo není. Ale já vím. Mise úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Já jsem viděl tam ping 360, tak se nemění, no tak sorry, no. Cíl zaměřen, zničí. Dobré ráno, chlapci. Ahoj. Dobré. Ty granáty dorezl, co? No, tam bude tam rhle s tím KV-kou. Granát. Ty vole, ještě on mi dá hlavu, oh my god. A toho na Bčku jednou za zlatu. A tady je blíčí bacha. Kunde. Na levo. A jeden Bčko teda, ok. 50 plus. Uí. Bomba umístěna. Zajistí sektor A. Umři na to nás vypečno. Všichni nepřátelé. Zabijte Larkona, nemá 5-6-0. OK. Co to je? Znič objekt. To je sabotér. Mohu mě ty repít, ty vole. Když se tu random hlavu dostanu já místo vás dvou, tak mě naserete. Tu hlavu si měl ty a ne já, vole. Pojď, krabe. Taky sám. No, prosím tě, tak já jdu, no. U mě pořád dítej, tak. Tak jsem tam hodně flashy. Aha. Jo! A neči, ale nedostal. No jasně, že je nevedle dveří, vole. Ještě tam je. Ty vole, dělejte, už ještě je. Do piči. To je takhle zmrtvý. Sráč. Sara. Co se lhala? Naše jednotky byly eliminovány. Frér zabil, tam zabil frér 8 a všichni mají 1-2, vole, 1-2-0, vole.
Počkej na nějakom bytku. On pijil. OK. Děkuji. Oh my god, on tady ještě jeden. Dobře. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Ne, já nebudu poslední, nebudu. Davros. To je velký pointy buzno. Cíl zaměřen. Musí děláš kurzy v poli. Ty se za každý kolo snažíš stát pointy. No pět si musel rozdat. Da. Aha. Běžej tam tři, tyjo, tak co mám dělat? Dávejte tu bečku. Je zajímavá taktika hádat granáty po svých. Zajistí sektor B. Kurňa, já bych tam něco viděl, nebo jsem to viděl? Parto, já jsem taky slyšel na 9, na to nebude 9, ale nevím. Jo. Jeden nebo dva. Bacha. Vy se úspěšná. Jeden. Všichni nechtěli něco, já tady přijdu jako eliminovaní. Ahoj, tady. Ahoj. Cíl zaměřen. Zničí objekt. Já jsem si všechny byla první, to je grnátu, já jsem se nestihl hlavně vyhybat. VH on? No to asi těžko. Jako 4 na B. Bomba umístěna. 1 na 7, 2 na 1. To mi tady do šachty. Je to ještě. Dobré. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Ale je lepší. Cíl zaměřen. To tu nehrát, to je lepší. Jo. Ještě to dvojky. Asi vydržíš mě za chvíli, protože vám můžeme to rozdělit, nás tady hraje 7. Jo, já budu. Je tam jeden vzadu. Já se skvěl. Dobře to došlo. Ještě tam jeden. A my jdeme jeden. Jde dolů. Kurva, mrtvý. Nahrajte mě někdo, já musím jít. User left your channel. Sorry. Zatím čau. Yes. User disconnected from your channel. User joined your channel. Mise úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Cíl zaměřen. Znič objekt. Pozor, chodí do toho, na server, jo? Rašu, hitlej tu mávka. Když tam je, to je jeden. Dobře. Jme na A. A tu někdo, A. Asi šachtě. Bomba umístěna. Zajistí sektor A. Já by... Náš rejt jeden, poslední. Na našem bejzu je. Nalevo, tam běží.
To jsem čurák. Au, Trini. Ahoj. Základa čtono. Co? Všichni nám pochází uchovací do piči. Byli eliminováni. Ty hlavu umývala v kuchyni v umývadle do piči, lebo musím jít preč, nasrát já jsem. Dobrý. Hej, však smrdět je dobré. Vybehnutý Verča, dvaja, server. Hovno vidím. Jeden na midu. Pěkně. Já tam neviděl, vole, tam se bojím. Jdi záda. Ty se selhala. Naše jednotky byly eliminovány. A tak to bude teď dobré. Jdem B. Ačko. Já vám pokryl už takto asi Ačko, no. Vtírnu za vyspět. Nepřátelé zaměření. Zabraním umístění bomby. Tam jdu. Je tam pod B. Na B. Je hora. Pěkně to vím. A on tu je, aha. Ještě jeden. Asi zběhal dole pod B. Balkon. Furt na balkoně. Furt na balkoně? Jo. Balkon je na balkoně. Poslední? Já jen, ten byl pod minem někde. Balkon je, jak tam byla teď Triny. My se úspěšně. To zábradlíčko. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Je to balkon. Jen to na balkoně jsem pištolkou uspěhala. Ačko, nikoho nemám. Hodně na midu, myslím. Ano, jsou tam. Hitlej na midu. B. A jeden je ještě, jakoby... Však tam střílej! Na Ačko je, na Ačku. Server A. Jo, je na servu. Mise úspěšná. Není možný, takových asistencí, když jste do prdela jsem. Ty běž, keď ho nevěžu střílet. Nepřátelé zaměření. Zabraním umístění bomby. Musím cítit nahoru, ne na chodidla. Šavlin, jak je tam střílám. Snipou, prosím tě, ty mi tam aspoň střílaj. Nečekaj. Ty vole, tam jich je na tom jdu ještě smoke do prdy. Tam jenom jeden, co jsi viděl. Jo? Jo. Je tam, kurva. Čo, ty skvory, no. Stají do prdele. Byli eliminováni.